Milé děti, milé sestry, bratři, prožíváme dobu postní a Boží slovo nás uvádí do tajemství života s Bohem. O první neděli postní jsme byli spolu s Ježíšem právě na poušti, kdy jsme viděli, jakým způsobem Ježíš také se konfrontuje se zlým duchem. A dokázal nad ním zvítězit, protože dal vůli svého nebeského Otce na první místo. Nenechal se zvyklat. A dal nám tím příklad, jakým způsobem i my se můžeme vyrovnávat s pokušeními, která přicházejí. Minulou neděli jsme byli spolu s Ježíšem nahoře Tábor, kde se svým učedníkům ukázal jako Boží syn. Ukázal se jim ve své nebeské slávě, proto aby je posílil právě na ty dny, které následovali, kdy, jak ohlašoval, přijde do Jeruzaléma proto, aby byl odsouzen, aby trpěl a také, aby za nás obětoval svůj život. A tak jsou to takové ty světlé duchovní okamžiky v našem životě, kdy se Bůh dotkne našeho srdce a jsou to okamžiky, ke kterým se jako křesťané stále můžeme vracet. Bůh se pokaždé a každému z nás také zjevuje, aby se nám ve své slávě ukázal. Proto, abychom měli sílu jít dál uprostřed tohoto světa. A dnešní bohoslužba slova je zcela mimořádná a nádherná a dala by se všechna ta jednotlivá čtení rozebrat, protože v každém můžeme zachytit pramen moudrosti pro náš život. A tak mi dovolte alespoň krátce přiblížit to nádherné evangelium, které jsme slyšeli, setkání samařské ženy s Ježíšem. Ježíš přichází a žena, která je samařenkou, která je součástí heretické víry, tak je to žena, se kterou se Ježíš potkává a navazuje s ní kontakt. Ona sama se diví, říkala, ty Žid se bavíš se mnou ze Samaří, z místa, které Židy bylo považováno za místo nečisté, za místo kultu, který nechodí do Jeruzaléma a neuctívá Boha v tom jediném chrámě. A dokonce, kdybychom četli tu delší verzi, protože jsme četli tu kratší, tak v té delší verzi, a na to si všichni vzpomenete, je, že Ježíši připomíná, že měla 5 mužů a s tím, se kterým teďka žije, není její právoplatný manžel. Takže ta žena byla mimo v oblasti víry, ale byla také mimo v oblasti morálního života. A Ježíš přesto s touto ženou touží navázat kontakt, aby jí zkrátka sdělil Boží život, který on má v sobě. A tak nejprve navazuje kontakt tím, že jí dává najevo, že jí potřebuje. Žádá jí o službu, žádá jí o pomoc. A on by to samozřejmě nepotřeboval. Ale zkrátka je to jeho způsob, jak navázat kontakt, jak dát najevo, že má někoho rád. Ačkoliv se nachází ve velmi nestandardní situaci. A ta žena si je toho vědoma a je také Ježíši vděčná. A vlastně díky tomu nastal ten úžasný dialog, ve kterém pán Ježíši říká, ty bys znala Boží dar, ty bys věděla, že já ti mohu dát vodu, která navždy nasytí tvoji žízeň, tak zkrátka ty bys požádala mě. A ona to stále ještě nechápe a můžeme říct, až trošku legračně odpovídá, no to by bylo skvělé, když mi dáš tu vodu, nebudu mít žízeň, už jsem s tím těžkým vědrem, nemusím chodit pro vodu. Ale pak najednou pochopí a říká, ty jsi prorok, ty jsi ten mesiáš, ty jsi spasitel, kterého jsme čekali. Ona zkrátka v tu chvíli v Ježíši Kristu rozpozná mesiáše a najednou poznává, že opravdu na ní přešel ten Boží dar, který jí také Ježíš dává. A najednou ona se vrací zpátky do svého města a říká lidem, potkala jsem mesiáše, spasitele. Ona sama se stává apoštolkou, žena v tak nestandardní situaci. Jestliže Bůh se dotkne života, tak najednou ten jeho život se začíná proměňovat.
A vlastně se naplňují ta slova, která Ježíš říkal. Jestliže člověk přijme ten pramen živé vody, který má Kristus, tak sám se člověk stává pramenem pro ostatní lidi. A právě ti ostatní, když jí slyšeli, jak ona zvěstovala o Ježíši, tak se vydávají na cestu, vyhledávají Ježíše a sami mu naslouchají. Takže najednou se naplňuje to, co říká Kristus. Když mě někdo přijme, stává se pramenem vody živé do života věčného. A tak, milé sestry, bratři, i my možná se někdy cítíme, že jsme nehodní. I my někdy máme pocit, že zkrátka nejsme na té výši, abychom dokázali být Ježíšovými učedníky. Kolikrát se stydíme, bojíme, myslíme si, že nás někdo nachytá, že se nám někdo vysměje. Ale to je nikdy škoda, protože ten pramen Božího života máme ve svých srdcích skrze křest, ale také skrze víru, kterou stále udržujeme. A tak Ježíš dneska v tom evangeliu nám dává najevo, že s námi počítá, že zná naše chyby, hříchy i slabosti a přesto nás posílá, abychom byli jeho učedníky a abychom druhým lidem také dali zakusit ten Boží život, který jsme sami dostali. A tak poprosme v této postní době, abychom se poučili z toho dnešního evangelia a stali se opravdu spolupracovníky Ježíše Krista na spáse tohoto světa. A když skrze vás se někdo dotkne Boha, bude to pro vaše veliká radost a přinese vám to také smysl víry, kterou všichni máme. Pro vás, pro děti, vy tady vidíte, že máme naši postní aktivitu. Já doufám, že už máte postupně namalované alespoň 3 obrázky. Někdo z minula to už doladil trošičku, někdo možná ještě ne. Tak vzadu jsou ty listy. A máme tady popel na znamení toho, že jsme začali postní dobu a řekli jsme si, že chceme Boha v postní době dát na první místo. Minulou neděli jsme hovořili o tom, že máme jako křesťané uniformu, že zkrátka jsme byli oblečeni do toho obleku, který má Kristus. A Kristus, který se ukázal učedníkům nahoře Tábor, tak se jim ukázal v tom zářivém obleku a tím dal najevo, že zkrátka má v sobě Boží život. Teď je otázka, co se skrývá pod tímto dalším listem. Tak vy byste věděli, tipnuli byste si někdo, co tam máme dneska schováno, navazuje to na dnešní evangelium. Co pak by tam mohlo být? Tak určitě ze scholy děvčata větší už to znají. Moc se na mě tváří, dobře, dobře. Tak kdo byste věděl, z dospělých někdo? Tak. Studna. Jste blízko? Výborně, je tam voda určitě. Já teda sám nevím, já se podívám teda. Tak. Takže co tam bude, děcka? Tak, výborně. Je tam voda ze studny a tady tu studnu nám symbolizuje džbán vody. V té dnešní promluvě a v tom dnešním evangeliu jsme slyšeli, jak je voda důležitá. Samozřejmě k omývání, ale dnes to bylo ještě více o nasycení žízně. Děcka, měli jste někdy žízeň? Měli jste žízeň. A když máte žízeň, co se rádi napijete? Co vám tak chutná? Co hledáte? Tak. Voda. Voda? Džus. Tatínku se ptát nebudeme radši. Tak. Limonáda? Šťáva nebo čaj? Dobře, hned na prvním místě nám tady přišla voda a já si myslím, že když člověk zkrátka má žízeň, tak pije kde co. Ale když je člověk třeba někde na horách, a najednou přijde k nějaké krásné studánce, tak to je radost se napít, co říkáte? Třeba tady je krásná studánka u Horákovy kaple. Tam se člověk také rád napije. Čili teprve tehdy, když člověk má opravdu žízeň, je na cestě, tak pochopí, jak je úžasná voda a jakou má nádhernou chuť. A představte si, že dneska v tom evangeliu Pán Ježíš říká, kdo žije se mnou, sám se stává pramenem, sám se stává studánkou také pro druhé lidi. Já vám to trochu přiblížím.
Představte si, že budete někde na poušti a budete v nějaké oáze, ta bude vaše, budou tam krásné palmy, zeleň a budou tam přicházet karavany. A vy budete vlastníkem té studánky. Přijdou lidé a řeknou, můžu se tady u vás napít? A vy řeknete, no jasně, to je tady pro vás. Já to tady schraňuju, tu studánku, pro vás, abyste se mohli napít. A to byste měli radost, ne, kdyby přišla celá karavana a byli by šťastní, že našli studnu. A představte si, Pán Ježíš říká, křesťan, který dokáže žít jako Pán Ježíš, který dokáže milovat, tak se stává také takovou studnicí moudrosti a lásky pro lidi kolem sebe. Takže i my jsme tak trochu na poušti. Mnoho lidí nepoznalo lásku. Mnoho lidí se cítí být třeba, jsou sami. Nebo cítí různé těžkosti. A vy, děcka, když znáte Pána Ježíše a dokážete třeba někoho potěšit, povzbudit, dokážete někomu pomoci, tak se stáváte tou krásnou studánkou uprostřed pouště. Tak si popřejme, abychom dokázali i v tomto týdnu být opravdu studánkou čisté vody pro lidi, kteří nás obklopují. Tak to je už třetí postní úkol a doma si ten obrázek postupně můžete také domalovat. My se připravujeme na Velikonoce a celý ten symbol hovoří o tom, že jsme také byli ponořeni do křtu, proto tam je ta voda kolem dokola. Připomínáme si náš křest, ale chceme také do našeho společenství přijmout ty, kteří mají být pokřtěni. A představte si, že letos o Velikonocích, dá-li Pán, tak pokřtíme dva dospělé lidi. To jsou dva lidi, které nikdo nepřinese jako miminko, jako vás, aby byli pokřtěni. Oni zkrátka ve svém životě si tu cestičku našli. Díky třeba lidem, které potkali. Tak já bych poprosil Dana, tady, aby přišel k nám dopředu. Dan Shop. Tak, Shops, sorry. Tak, Dane, nemusíš nic říkat, protože jsme si nic nenachystali. Máš být uveden mezi čekatele křtu a dneska tady nemáš kamarády, že jo, kteří ti o Pánu Bohu povídali, jsou někde na cestě. Takže Dan je na gymnáziu a myslím si, že především tam také se skrze kluky s vírou setkal. A příště nám třeba řekneš něco víc, já ti teďka tady nechci zpovídat. A bylo by to na dlouho. A pak bych poprosil také Veroniku Moudrovou, která je druhá, která také požádala o křest. Tak Veronika se přivdala z Ostravska do věřící rodiny a pokřtili jsme jedno dítě, druhé dítě, v kostele také měli svatbu a tak maminka nakonec řekla, že by taky byla pokřtěná, že jo? Takže to, z toho máme také radost. A teďka bychom měli takový obřad, uvedení mezi čekatele křtu. Takže můžete si takhle jít po ten schůdek, koukat na mě a já vás poprosím, abychom povstali a abychom také v tuto chvíli našeho bratra a sestru do našeho společenství přijali. Bratři a sestry, tito katechumeni vyslovili přání slavit již letošní Velikonoce společně s námi jako křesťané. Touží s námi žít v plném společenství. Chtějí být ve křtu ponořeni do Krista a posíleni Duchem Svatým ke službě bratřím i světu a chtějí se sjednotit s Kristem a jeho církví ve svátosti oltářní. Přátelé, kteří je dobře znají, potvrdili čistotu jejich úmyslů a dosvědčují, že naši katechumené již delší dobu naslouchají slovům Kristova evangelia, že se snaží podle něho žít a že poctivě usilují o zžití s naším společenstvím a že se s námi modlí. Proto jsme se rozhodli, že naši katechumené mají být pozváni k účasti na svátostech a toto rozhodnutí vám s radostí oznamuji. Obracím se také na vás, milí Dane a milá Veroniko, vaši kmotři a všichni, kteří vás v tomto shromáždění znají, vydávají o vás dobré svědectví.
Naše společenství je tím povzbuzeno a touží s vámi v Kristu slavit velikonoční tajemství. Proto se i vás nyní ptám před tváří církve, chcete mít plnou účast na životě církve Kristovi, chcete být pokřtěni a chcete spolu s námi z jednoho stolu jíst chléb života a pít z kalicha spásy? Ano. Ano. Takže, milá Veroniko, milý Dane, prohlašuji, že vás církev přijímá mezi čekatele křtu a s radostí vám oznamuji, že o svaté noci Kristova vzkříšení budete v Kristově jménu pokřtěni a budete s námi přijímat jeho tělo a krev. Bůh je věrný a dílo, které ve vás započal, také dovrší. Proto s Boží pomocí buďte i vy věrní tomuto vyvolení a horlivě se připravujte na slavnost svého křtu. My všichni považujeme za svou povinnost vám také na této cestě pomáhat. Takže děkujeme. A takže jste byli přijati mezi čekatele křtu. Těšíme se na Velikonoce. A ještě do Velikonoc také budeme mít několik takových krátkých obřadů zde v kostele, kdy se budeme modlit za vás, aby jste byli ochráněni od zlého ducha a dostanete také symboly modlitbu páně a vyznání víry. Nyní společně můžeme také víru vyznat.